Hartmann pod vedením Petra Markáčka nastoupil do svého prvního zápasu. Jeho soupeř Patrik Švitlík. Je od trenéra Kaplíka a nemám od něj teda startovací listinu, jinak borci boxují. Boxují ve vestách. Jinak je to pátý zápas dnešního odpoledne. Já doufám, že se vám zápasy tak nějak líbí. Odsýpá to velmi rychle. Takže poprosím ještě jednou, aby nám přišel Jan Hartmann z Hartmannčin Praha. A už přichází Jan Hartmann z Hartmannčin Praha, aby pro vás byl Petrem Makáčkem, jeden z nejlepších trenérů v České republice. Jak jsem říkal, Hartmann Jan, narozen 1993 a je to jeho první zápas. Můžeme se na to připravit. Smíla, pojď! Thank you.
Trošku se rozeznávat, který boxer patří ke kterému týmu. Oba dva červené helmy, oba dva červené vesty, oba dva krajte asi knockout, takže... Ale musím říct si, v obou obrozích vidíte legendy Muay Thai České republiky, trenéra Aplíka a trenéra Bakáčka. Jak sami jste mohli poznat, oba dva borci jsou skvěle připravení, nejenom po fyzické stránce, ale i po technické, takže moc hezký zápas a dovolím si zatím říct si velmi vyrovnaný. Váhová kategorie do 72,50 kg. Končí samo, jdeme do druhého kola. Yeah.
jsem říkal, svěřenci patří k legendám Muay Thai České republiky, ať je to Kaplík nebo Makáček, oba dva patří k tomu nejlepšímu. A já už znám výsledek, otrsem se do středu ringu a v tomto zápase je to vyrovnáno, takže oba dva. A myslím si, že skutečně to je to nejhezčí zápas, takže budeš odpoledne pozdělý podlesk pro oba dva zúčastněný Jan Hartmann, Hanomaček Praha a Patrčný Kaplík Muay Thai. Krásný zápas. A já poprosím, aby se připravili porci.